spojit styl s praktičností, tak to jsou přesně vozidla BYD. Tento den považujeme za slavnostní zahájení prodeje vozů BYD. Věříme v to, že uspěje v České republice, a pokud zastupujeme značku Toyota, která je první ve světovém žebříčku, značku Škoda, která je součástí koncernu VW a ta je druhá, tak v letošním roce by měla být BYD třetí. Dobrý den, dámy a pánové, mou milou povinností je vám představit nové automobily, které tady nově začínáme nabízet. Je to o technologiích nových a je to prostě o tom, že i český zákazník si v porovnání s loňským rokem zvyká na tento druh vozidel, na tento druh pohonu. BYD will be suitable for young generation and the people who are expected more from a car, enjoy the pleasure in their daily driving experience. So I think there will be an increasing number of customers of BYD. Přijde mi, že zatím trochu hledají design. Velmi slušná je už konstrukce těch aut, třeba přední nápravy elektromobilů tady mají lichoběžníkové, mají velmi pěkné přední brzdy, prostě 4pístkové třmeny a takhle to vypadá dobře. Čeká se na vyšší napětí, protože jsou to zatím 400V systémy, ale kolega mě dneska poučil, že oni překročí 800V hladinu rychle a půjdou na 1000V. Myslím si, že náš region Trutnov je připravený na to. V Autostudu máme nabíječku, v těchto dnech by měla být zapojena do veřejné síti, takže kdokoliv z obyvatel projíždějících nebo místních může jet a využít naši kapacitu 80 kWh. Rád bych to uvedl i na svém případu. Já mám plug-in hybrid. Třetinu, když se podívám na historii, tak jezdím na elektrický proud. I was the first time to be in this city, but I think this city is full of energetic, just like the music here. Trutnov is not the biggest 3 cities, but I think there's still lots of potentials in this city because we are not only build BYD cars, but we are also build the charging, BYD flash charging, which is also more convenient charging for the customer daily use, and this can also benefit somehow.